příjemné chvíli u monitoru a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem, velmi zajímavým hostem, je Michal Janku. Michale, zdravím tě. Dobrý den, ahoj. Michal má velice zajímavý příběh. Budeme se bavit o roztroušené skleróze, ale spíš v tom, co přinesla pozitivního. Jak se to u tebe projevilo? Roztroušená skleróza se u mě projevila zhruba před rokem po poměrně stresovém období, které předcházelo. Měli jsme stresy doma, problémy zdravotní s vnučkou, 13-měsíční, zaplať pánbůh se to vyřešilo v pořádku, do toho úmrtí v rodině a rovněž ve firmě jsme měli poměrně vypjaté období. A mě začala mravenčit levá ruka. Zhoršovala se citlivost. Myslel jsem si původně, že to je ploténka nebo něco z páteří a domníval jsem se, že to přejde v nějakém krátkém horizontu. Vzhledem k tomu, že to nepřecházelo, tak jsem v březnu loňského roku navštívil skvělého lékaře, skvělého primáře ústecké neurologie, který mě vyšetřil. Udělal magnetickou rezonanci, funkci mozkomíšního moku a oznámil mi, že mám roztroušenou sklerózu. Řekněme si pro lidi, kteří o roztroušené skleróze moc neví, že to je autoimunitní. Je to autoimunitní onemocnění. A v podstatě z dnešního pohledu, z dnešní medicíny, neléčitelné. Že? Tak léčit se dále nedá se uzdravit. Já jsem tomuto optimista a chci se uzdravit. Super. Je to v hlavě. Domnívám se, že také. Co ti to změnilo v životě? Do té vlastní diagnózy jsem byl člověk velmi konzervativní. Jakákoliv změna v životě pro mě byla naprosto nepředstavitelná. Jel jsem v nějakém zajetém módu, v kterým jsem se cítil relativně komfortně. Když byl nějaký problém zdravotní, oslovil jsem lékaře, lékaři pomohli. Po této diagnóze, která mi byla sdělená, tak jsem si uvědomil, samozřejmě po tom sdělení vůbec, že tu roztroušenou sklerózu mám, tak následovaly probdělé noci, protože logicky to je šok, ta první informace. Otázka, proč zrovna já, co vůbec bude dál, jaký vůbec další vývoj života bude. A potom, co jsem vlastně si toto všechno měl možnost uvědomit, hodně pomohla naše výborná kamarádka, která mě poslala odkaz na rozhovor, na besedu doktora Honzy Váčka z Centra funkční medicíny s panem Jaroslavem Duškem. A ten hovoří o vůbec uzdravení, o zdraví. To se mi strašně zalíbilo. A kromě té klasické léčby, protože se dnes léčím v MS centru, ve skvělém MS centru v Teplicích, pod vedením úžasné paní primařky, tak jsem se rozhodl, že chci jít ještě cestou funkční medicíny. A zaprvé jsem si přečet knížku od Honzy Vojáčka Umění být zdrav. Tuto knížku doporučuji každému. Těm zdravým, co udělat pro to, aby neonemocněli, a těm, co onemocní, co můžou oni sami, nebo co můžeme my sami udělat pro to, abychom se uzdravili. Mm-hmm. Takže jsem navštívil Centrum funkční medicíny. V té době jsem měl 115 kilo. Evidentně špatná životospráva, špatný životní styl. Tam mě změřili, zvážili a sdělili mi, že, protože mi udělal rozbor tuku, tak mi sdělili, že viscerální tuk, což je tuk, který může být poměrně nebezpečný, když je hodně, tak jsem měl hodnotu 320 s tím, že limit je 100. Takže to byl další šok, protože jsem si uvědomil, že jsem byl na nejlepší cestě dostat úplně jinou nemoc, daleko horší, protože u nás v rodině byly infarkty, mozkové cévní příhody. Táta zemřel ve 52 na infarkt.
Takže jsem na nejvyšší cestě, že mě mohlo potrefit něco podobného. A tam jsem dospěl závěru, že bych měl ze sebou začít konečně něco dělat a tím hlavním aktérem toho mého dalšího osudu bych měl být já sám a nechávat to na lékařích, jenom na lékařích. Já mám doma politicky korektní váhu a ona, když na ní stoupnu, tak napíše, ne nadváha, napíše silně svalnatý. Jo? Takže já jsem silně svalnatý, ale to jsem odbočil. V podstatě, když to vezmeme, tak to, co říkáš, je důležité, aby si ti lidé uvědomili, kteří mají pocit, že nemohou nic v životě změnit, že musí tohle a tamhle to a tohle stihnout a tamhle se překonat všechno. A pak přijde rána a je pozdě, že jo? Čili čím dřív si člověk uvědomí, že ten život je o něčem jiném, tím líp, ne? Já si to myslel de facto 59 let taky, že není možné změnit a že nelze se sebou něco začít dělat. Holt jsem potřeboval tuto nemoc, abych si konečně uvědomil určité věci, abych prozřel. A pro mě, když to vezmu, tak tato nemoc je darem. Zní to hrozně pro někoho, ale každá nemoc si myslím, že má člověka něco naučit a každý z ní může do určité míry něco vytěžit. Mně evidentně měla tato nemoc ukázat, že můj dosavadní život nebyl úplně správný, protože když si vezmeme, že zhruba do nějakých 5% nemocí je dědičných, tak proč bych jinak tuto nemoc získal, kdybych žil tím správným životním stylem? Nebyl by důvod. Takže jsem si udělal takovou inventuru toho dosavadního svého života. Zjistil jsem, co všechno jsem úplně nedělal tak, jak bych měl. Ano, bylo to složité si tuto inventuru udělat a pro člověka naprosto konzervativního vůbec začít něco měnit, ale já jsem měl jsem dvě volby. Jedna možnost byla nadále v tom módu dosavadní věd, jak jsem měl do té doby, s tím, že bych mohl očekávat, že ta rána přijde daleko větší. A nebo vystoupit z toho komfortního módu a stát se z roli oběti tvůrcem svého vlastního zdraví. Uvědomil jsem si, že tím hlavním tvůrcem mého života a mého zdraví jsem já sám. Ostatní lékaři, terapeuti, skvělí přátelé, skvělá rodina, všem patří obrovský dík, mě pomáhají, můžou pomoct, ale bez toho, aniž bych začal sám u sebe, tak ten výsledný efekt rozhodně nebude takový, jaký by měl být. Možná smutné, ale hodně lidí bych řekl, možná nejvíc zaujalo, jak si dokázal během roku zhodit 30 kilo. Za to vděčím skvělé vživářce Lence Helkové z Centra funkční medicíny, protože poté, co mě jaksi sdělili, že mám viscerální tuk vysoký, tak samozřejmě to byla informace, s kterou jsem začal pracovat a čekal jsem nějakým způsobem pomoc. Ona mi poradila, nastavila autoimunitní výživový program. Zaměřil jsem se na kvalitní zeleninu z lokálních zdrojů, na kvalitní maso, snížil jsem sacharidy a podstatná věc, začal jsem se hýbat. Protože do té doby jsem měl málo pohybu, jedl jsem nezdravě, ten životní styl přes den jsem de facto nejedl, večer jsem se snažil to jídlo dohnat. Říkám, že jsem jedl na kvantitu, to znamená, že se jednalo hlavně o to, aby člověk to měl hodně. Dnes díky zase těmto změnám se snažím se soustředit na kvalitu, jen pomaleji, soustředím se na to jídlo, sním toho míň a v samotném finále pro sebe dělám daleko lépe. A když jsem začal s tím pohybem, jsem si uvědomil, že je potřeba se hýbat, tak zase jsem si chtěl pořídit kolo, až začnu jezdit na kole.
naše výborná kamarádka mi poradila, řekla, prosím tě, proč nezačneš chodit? Chůze, přirozený pohyb, ideální. Začal jsem chodit, dal jsem si za cíl, protože cíl by měl být dosažitelný, tak jsem si řekl, dobře, aspoň 4x týdně, 3/4 hodiny, intenzivní chůze. To se dá. A když jdu víckrát a delší trasu, tak je to bonus. Takže zase si dělám dobře a můžu být spokojený s tím výsledkem. A kombinace život upravené životosprávy s pohybem de facto dosáhla toho, že jsem sundal 30 kilo. Důležitá věc taky, vidím kolikrát lidi, kteří počítají kalorie úpěnlivě, a to já jsem za celou dobu nepočítal jednou kalorii. Ještě takové důležité pití. Pití, pitný režim dodržuji, začínám každé ráno teplou vodou s citronem. To taky není z mé hlavy, to jsem taky tu informaci získal, děkuju za ní. Úžasná věc, tím začínám. V zimě piju teplé nápoje, v létě studené. Omezil jsem alkohol poměrně dost razantně a tím neříkám, že alkohol pí suché víno, ale opravdu myslím si, že ne standardně, ale při nějakých příležitostech a i to víno si vychutnávám. Jinými slovy, tak jak si teď přistupuješ k jídlu, že malé, menší dávky si krásně pomalu vychutnáš i to pití, tak vlastně tak teď bereš i ten život. Že? Přesně tak. Přesně tak. Zvolnil jsem. V tom Centru funkční medicíny navštěvuji také psycholožku, protože zase můžu jmenovat, jmenuje se Aneta, úžasná dáma. Ta mě naučila přístupu k životu, naučila mě zvolnit, nebo učí mě zvolnit, ještě to neumím, ale učí mě zvolnit, protože to je docela složitá záležitost, v mém případě teda. A učí mě se mít rád, učí mě to, že mám určitou hodnotu. Dokonce jsem se už za svůj život 2x pochválil, protože u nás doma se nechválilo. Takže takovéto věci, odboural jsem slovo musím ze svého slovníku, chci nebo nechci, anebo měl bych. A další podstatná věc, lidé se mi ptají, jak s nemocí bojuju. S nemocí nebojuju, protože slovo boj je slovo negativní. Takže já jsem nemoc přijal za svou, s nemocí žiji. Říkám, že roztroušená skleróza je ženského rodu, takže je to holka, která se mnou žije. V současné době je teda v pubertě, takže trošku zlobí, ale věřím, že i pubertální léta pominou a že to bude zase v pohodě. A můžu říct, že jsem naprosto spokojený a děkuju Bohu, přírodě, vesmíru za to, že můžu tady být a že se můžeme spolu bavit. Čili člověk si uvědomí, že vlastně v 60. teprve začal žít. Jo? Ano. Rozděluji svůj život na dvě etapy, do roztroušené sklerózy a po této diagnoze. Můžu říct, že ten rok, co de facto teďka to bude rok, co mi tu nemoc diagnostikovali, tak je rokem úžasným. Děkuju za něj, za tento rok. A mě tím začala nová životní etapa. Jak říkám, nová životní etapa. Nastoupil jsem novou cestu, sluncem zalitou a úžasnými lidmi obklopenou. To jsem se právě chtěl zeptat, jak na tu tvoji proměnu reaguje okolí. Nedívají se přes prsty, nebo nedívají se legraci, nebo to přijali? Rodina, přátelé, výborní přátelé, výborní kamarádi, skvělá rodina, včetně mé úžasné ženy, fantastičtí lékaři, terapeuti, všichni mi fandí. Děkuju za to, děkuju za pomoc, protože bez nich bych to rozhodně takhle nedával, s takovouto, myslím si, že s takovým úspěchem. A ano, potkávám se, nebo setkávám se s některými
lidmi, naštěstí není mnoho, kteří nechápou, jak můžu být spokojený, že mám roztroušenou sklerózu, nechápou, že můžu být v pohodě s touto diagnózou, ale domnívám se, že to není úplně můj problém, že to je problém spíš možná, nebo ti lidé měli to štěstí, že nemuseli, nebo že ještě třeba neprozřeli takovým způsobem a možná se ještě některé věci třeba neuvědomují. No, třeba nechápu jednu věc, že kdyby mě přišla roztroušená skleroza, tak už třeba tady nebyl. To je další možnost, bez pochyby, protože říkám, byl jsem na nejlepší cestě, díky pracovnímu vypětí, které jsem měl, díky stresům a špatné životosprávě. Takže mohla nastat ta situace a proto děkuju, říkám děkuju Bohu, děkuju přírodě, děkuju vesmíru za to, že relativně mě tato nemoc, že to byla jenom tato nemoc, s kterou se dá žít. Taky říkám, že roztroušená skleróza není nemoc, s kterou by končil svět a život. Naopak, s touto nemocí teprve život začíná a záleží pouze na nás samotných, jaký ten život další bude. Protože skvělí lékaři, skvělí terapeuti, fantastiční přátelé, rodina, všichni můžou pomoct, ale pokud nezačneme my sami u sebe, tak se domnívám, že ten výsledný efekt nikdy nebude takový, jaký by mohl být. My tady většinou se setkáváme s tím, že takovéto klíčové okamžiky životní přicházejí zásahem zhora. Otevřelo ti to i takhle nějak ten obzor otevřelo, duchovním věcem? Otevřelo, určitě ano. Nastoupil jsem v tomto směru taky na úžasnou cestu a můžu říct, že rozhodně za ní děkuju. Poté, co jsem začal ty změny dělat, tak říkám, že jsem udělal první změnu a ty další již píše někdo, je to úžasný scénárista, protože ten vývoj toho mého dalšího života je tak neskutečný, že jenom kolikrát žasnu, jaké okolnosti běží, jak na sebe navazují. Říkám to ní samo sebou. No, mě nezbývá, než ti popřát do toho nového života, abys to srdce měl otevřené a v podstatě, aby si byl i příkladem pro mnohé jiné, kteří, když je zasáhne takováhle rána, tak propadnou skepsi a depresím a smutku. A přeji, aby podle tvého vzoru to taky brali jako novou výzvu, novou šanci, nový život. Děkuji mnohokrát za milé pozvání a chci znovu opakovat, že s touto nemocí se rozhodně dá žít. Děkuji mnohokrát za pozornost. Děkujeme.